Belly! Belly! Teď mě tam neviní. Bellysku? Belly! Ahoj! No. Kuk! Kuk! Do hoda! Do Bellysku! Belly! Uděláme bum! Jdeme? A to bude máme. Kdyby to bylo naopak, jak si my to poznáme. Belly! Bellyku! Belly! Belly! Ne, ona kouká kam šli. Belly! Bellynko! Belly! Kokuš! Kokuš! No pověz mi to! Jurem! Jurem! Honem Belly! Pověz. Honem pověz! Co pak, Bellynko? No, pověz! Zermiak. Ona má tolik toho pohybu. Bellynko! Belly! Veluš! Veluš! Co ty to máš? A buď! To byla dřina. Pojď! Belíšku! Ona vždycky ví, když...